No, hele, tak jak to teď máš, když se na to podíváš, shrnutí, kde seš teď, jak to všecko uteklo? No, tak hele, klidně to můžeme vykopnout tak ode mě. Vykopneme to z tvého rohu. Já přitom budu vychutnávat zelený čaj. Jo, no vidím, že to máš tak hezky tematicky. Ten rok draka je obrovsky bohatý, to jsem ani nečekal, jakou to nabere plnost a rychlost, tak to si užívám obrovsky. My tuším, že my jsme se možná neviděli půl roku, je to možný? Je to Něco možný, no, takového? jo, to... A já tuším, že jsem tehdy zmiňoval téma sklizně, že jsem vnímal, že v nějaké formě se děje taková sklizeň nebo nějaký sbírání ovoce. A vlastně teď se projevilo opravdu tak, že jsme se přesunuli svým vlastním domkem na vlastní pozemek, kde máme vlastní vodu, vlastní čističku odpadních vod. Nádherný český patent, vlastně neexistuje lepší čistička na odpadní vody než tady tahle. Tak je tam taková obrovská radost. Ta hojnost je veliká, protože moje vlastně žena teďka vstoupila do 7. měsíce těhotenství. Vrací mi druhý. No, další člen Gratuluju, tady další. týmu, malý No. vodnářek to bude, A gratuluju. tak ta hojnost vlastně proudí fakt všude. Teďka vlastně včera jsme dokončili 3měsíční self-mastery way s jednou klientkou a bylo to uchvatný, bylo to magický, bylo to obrovsky plný, bylo to hluboký, bylo to i dojemný, bylo to jako wow. Takže ta hojnost se teďka projevuje na mnoha úrovních. Vypadá to, že po delší době jsem našel fantastickou terapeutku pro sebe, dostatečně kapacitní a pokročilou a celistvou a tak hezky naladěnou na mě. Měl jsem s ní už jedno sezení a to teda jako bylo fakt grandmaster bez okolků, jako wow. Takže to šlape nádherně, no. Takže to je takové jako naladění. Možná takový dobrý highlight z letoška, protože jsme se vlastně neviděli v tu dobu, tak vlastně na Lví bránu 8.8. jsem měl nádherný sound healing na healing festivalu pro zhruba 200 lidí. Aby tam byly punk podmínky dle jako mých nějakých standardů, nějaké akustiky, logistiky a jiných věcí, tak si myslím, že se to jako velmi povedlo, že to byl velmi, velmi hluboký zážitek. Lidi byli absolutně fantastický. Víš, dělal nějakou energetickou práci, třeba napojení na vyšší já, který jsme zakotvovali do pánevního dna, nebo když jsme pracovali s centrálním kanálem, nebo jinýma věcma. Oni do toho šli tak uchvatně, poctivě a v takové plnosti, že to pole bylo jako just wow. Prostě fakt uchvatný. Takže byla velká radost pro tolik lidí tam mít energetický program, kterýho byl součást i nějaký sound healing. My jsme tam třeba nějaké léčení srdce, léčení s předkama, takový docela prostě evergreeny, nějaký hluboký, který poskládali moc pěkně na tu konstelaci to, co mělo. Moje stage se jmenovala Stage of Bliss. To se mi líbí. Samozřejmě jsem byl potěšen, protože bliss jako nějaká rozkoš, blaženost je moje oblíbený téma, stělesňovat tady tu kvalitu. Takže, no, tak to tak asi v takovým malým okýnku, že se mi ptáš, jak se mám, jak je to naladěný, tak tohle jsou věci, které mi tam tak chodí. A ještě možná přes prázdniny, to je takový hezky naladěný, já jsem objevil Centrum Boží v Novohradských Jo, horách. no jo, A jo. vlastně letos jsem ho navštívil už 5krát na různé akce. Wow. A to byla rovnodennost, svatba milovaného přítele Pavla Morice, nebo prostě různý jako workshopy a potkal jsem tam absolutně úchvatný lidi, takže sociálně jsem vnímal tak hluboký naplnění, víš, potkat se prostě s hlubokýma, krásnýma lidma, ale v takové normálnosti, lidskosti, jo. Třeba s Bárou Zemanovou jsem se tam hodně spřátelil, úplně láska na první pohled, úplně taková sestersko-bratrská. Takže jsme se tam poradovali s tolika ti krásnýma lidma, které vlastně přitahuje to centrum boží, že to bylo absolutně boží. Takže to ještě ty prázdniny byly v tomhle velmi plný. Až jsme vlastně v tom svým domečku strávili velmi málo času, že jsme pořád někde cestovali. Jo. Sociálně to bylo obrovsky takový naplněný, ta hojnost a bohatství tady toho typu. Hele, jako fakt rok draka pro mě aspoň tepe. A ještě to zakončím jednou věcí, protože byla pro mě fakt významná. Myslím, že na tebe by mohla tak hezky jako šplíchnout.
na tom festivalu, Healing Festivalu, který byl teda v nádherné zámecké zahradě. Tam byla žena, která prodávala kameny. A já jsem velký milovník kamenů, od 4 let jsem sbíral kameny a mám s nima hluboký intimní vztah. Pro mě to jsou fakt velmi zajímavý průvodci. A ta moji pozornost to najednou přitáhlo taková mísa hnědá, vysypaná pískem a já už jsem viděl jenom, jak to tam leží a říkám, ne, Martine, vůbec tam nekoukej. A byli tam medeitoví draci. Ale velmi staří na krk. Dva různé designy z různých vlastně stáří dynastií. Už nevím, jestli to byla nějaká dynastie Ming, nebo prostě ta žena mi to popisovala z různých vykopávek, hrobek, soukromých jako sběratelských nějakých kolekcí. A byl tam jeden červený drak. A úplně prostě to tam začalo fakt jako tepat. Ta odezva toho těla byla fantastická. A ona, no, to je bílej jadeit. Ale jak je starý 3 000 let, tak on zoxidoval a je celý červený. A já jenom, OK. Začal jsem s ní debatovat, tak jako odezva těla byla jasná a chtěl jsem racionálně vědět, to není podvrh, jak to má verifikovaný a tak. Tak velmi krásně vykládala její zkušenosti z burz a z různých podvrhů, jak aj něco testovala, navrtávala, zkoumala vlastně dobový, vlastně, jak se to rylo, jak to vypadalo, ty designy. A prostě tak mám novýho draka na krk, který úplně jako čarovný, ještě pro mě, víš co, ta bílá, červená, víš co, první čakra, sedmá čakra, ta posvátnost ženy, prostě v její krvi, posvátnost muže v jeho semeni, prostě to propojení nebe země, no jako ten jako velký průvodce, takže od té doby tak se mnou čaruje a byť na draky jsem nebyl nikdy zas tak úplně naladěn, byť jako velmi sympatická zdrojová dimenze životní energie, jak já ji vnímám, a hluboká moudrost, tak ke mně ještě přišel takhle a jako krásný parťák, no. Krásný parťák, jo. No, nádherně to rezonuje úplně. No Jež... tak já ty draky, jestli ten drak volá, a je to zajímavé, jako jak jsi povídal, tak jsem tam viděla tu přeměnu toho draka na toho hada, co nás čeká. Protože jak jsem mluvil o tom červeno-bílém drakovi, to propojení té krve, a vlastně těch země a tak dále, tak mi to právě připomíná toltecký vlastně Blood Serpent Practice, kde se vlastně pracuje s tím, že stahuješ tu lunární sílu, propoješ ji s tou zemní sílou, pak ji v sobě spojíš vlastně v toho hada, který v sobě propojuje tu bílou a tu červenou. A vlastně čistí krev, čistí orgány a čistí všecko, co tam je. A vlastně to, jak si teď jako povídal, tak mi to zároveň jako propojilo tu změnu toho letošního draka, jak se bude měnit. To nebude předávat vládu, ale jak se postupně mění v toho hada. To je zajímavé. Děkuji, Jo, děkuji. jo, jo. Je zajímavý, jak jsou různé polarity, jak se tak vlastně jako potkávají a někde to je černá, bílá, někde je to stříbrná, zlatá nebo jiný takový projevy a ta alchymie, která z toho vzniká, no, ta esence. Takže tady to bylo dobrý. Samozřejmě mě také potěšilo, že říkala, no to nosila jenom císařská rodina, že? To, jako, to nikdo jiný nemohl. A Tady to ještě máme. fascinovalo, co mě fascinuje stáří vlastně kamenů, ale jako ten princip, že v jedné formě ten jadejtový přívěšek, on je 3 000 let, takže třeba já jsem ho mohl držet v rukách nějaké třeba inkarnaci. Fascinující vlastně idea, že takový znovu potkání klidně s tím, tak to mi tam tak načechralo pírka. A moc krásně vykládala i o těch vlastně lidech, kteří vyráběli ty předměty a stahovali právě, jak říkáš, třeba tu dračí energii, že to jen tak někdo nevyřezal a nedal té, že o císařské rodině, to byly velmi specializovaní, zasvěcení tvůrci. A fakt jako ty první noci, když vlastně jsem to měl položený u postele, tak byly neskutečný sny a prožitky noční, kdy teďka už jsem na to takový aklimatizovaný, na tu energii, ale ten Kalibrace. začátek byl velmi intenzivní a byl krásný. A vidíš, a drak, vlastně drak a fénix jsou, nebo vždycky byly symboly toho
Heavenly Emperor a Emperor na zemi, že jo, císař je císařské a mužský císař, muž měl toho draka a císařovna neměla toho Fénixe, zastupovala toho Fénixe a vždycky to bylo jako ta harmonie a ta power společná byla, ta celistvost vlastně symbolizována tím tancem, propleteným tancem toho draka, toho Fénixe. Jenom symboliku. Jo, tak on je to asi ne, taky nejprimárnější jazyk, že jo, vědomý, že je víc obrazový, nějaký konstelační. Jenom jsem mě tak připomněla, když jsem měl, tuším, třetí pobyt ve tmě, tak tam jsem právě se potkal s tou dračí silou, která mě ukazovala ten význam, jak oni mají často toho draka a tu perlu. Že... A on mě právě zavedl na dno toho jezera, kde byla ta perla vlastně duše, toho vědomí a jak je vlastně to propletený to vědomí a životní energie, že potřebujeme dostatečnou životní energii a jak je to propojený vlastně s tím světlem toho vědomí a navzájem se to různě mísí a že někdy potřebuješ fakt dost té životní energie, aby se dostala k té perle a naopak. A ta perla se potřebuje rozhářit, aby se dostala zase k té životní energii Jasně. A pak jsou tady ty vnitřní praktisy Qigongu, Neigongu, vnitřní alchymie, kdy tu perlu vlastně dotváříš a doplňuješ a aktivuješ, jo? Ale úžasný, jo? To je, jak drží tu perlu v tom svém pořádku. Jo, moje první čajová konvička právě byla s tím designem a mnoho let později jsem pochopil teprve, jako, že to není jen takový nějaký obrázek čínský tam, ale že je to ta symbolika až ten návod v tom pro ti, kteří mají uši a mají oči, a tak pro ty je to návod. No to právě to je další taková fascinující věc, který se si budeme taky tady jako rezonovat. A to je právě to čtení těch symbolů, že vlastně, když si člověk projde mozem, nebo když si projde nějakým tím, já nevím, třeba palácem toho císaře někde v Pekingu, nebo asteckýma ruinama, nebo kdekoliv, a má tam ty stély a má tam ty obrazy, že jako jo, že se na to může dívat si i z jednoho levelu toho jako uměleckého appreciation a pak, když potom umí číst ty symboly a když ty symboly začnou mluvit a začnou vystupovat, tak tam má vlastně celý návod. Nebo celý popis toho, s čím se tady setkáváme na těch hlubších úrovních, těch hlubších vrstvách. Takže mně to vždycky přijde neuvěřitelně úžasný, jak je všechno vrstvený, jak je všechno ve vrstvách a jak se ty vrstvy dokážou krásně postupně jedno po druhý otevírat. Jo. Byť asi pro západního člověka, nebo nejenom asi pro západního, ale opustit to verbalizované myšlení, kterým je to občas tak svázaný, ty pojmy nebo ty pravý významy, mně přijde taková delikátní disciplína. Že vlastně, když jenom vlastně fungujeme skrz to verbalizované myšlení, všechno je prostě pojmenovaný, tak nám uniká ta pravá dimenze významu, která je opravdu blíž té obrazovosti, ale která je vlastně tak jako zjevná, že přijdeš ke stromu a můžeš mít přímý spojení s tím vlastně obrazem toho stromu, mít ten zážitek a vlastně jít do té dimenze toho významu, ale když se tam objeví ten prostředník, který zavazí, který je verbalizovaný, že najednou že komentovat ten strom anebo jako ho nějak popisovat nebo až kritizovat, tak vlastně se že ho odděluju od To se kritizovat strom. toho. Ale on se mi nemusí líbit, že? No, ale No, ten vůbec může být není celý pěkný strom, no. pokřivený a No. ještě mi tady zavází, jo, jako stíní mi to, jasně, jasně. Juj. No, já jsem vlastně teď poslední dobou víc a víc rozdělovala jazyk intelektuální nebo konceptuální a jazyk somatický. Jo, protože já si pořád čím dál víc uvědomuju, že a mě to vlastně otevřeno, každému to otevírá se někde jinde, ale mě to opravdu se otevřelo přes ten embodiment, přes práci s tělem, přes práci se zemí, s krajinou a vlastně v těch východních učeních, protože ono se dost často říká, jako z těch východních učeních, ono je to takový nejasný, oni to dělají tak jako, vysvětlou tak jako poeticky, kdo se v tom má vyznát, místo aby to řekl tím technickým jazykem těch konceptů. A
Já jsem vlastně si uvědomila, že i když jsem tím cvičená, protože jsem tady, že jo, narozená na západě, a já mám ráda slova, a já mám ráda tu analýzu a tohle, to jako to je jedna část, ne, já miluji intelektualizaci na jednu stranu, a na druhou stranu mi víc říká, když mi řekne šifu, buď pevná jako borovice. Jo, nebo jako bambus, nebo jako bambus, jako mě to, protože to mluví přímo k mému tělu, k tomu, jak se mám cítit, jo. Pohybuj se jako voda, že jo. Je to úplně o něčem jiném, než kdyby mi řekl, tak teď si stoupí tady, do tohohle úhlu, ten technický jazyk. Jasný. Ale jako je, že každý má to svoje primární nastavení, který mu dává větší smysl, to je taky další věc, že jo, že je to individuální. Ale ten somatický jazyk mi prostě pomáhá čím dál víc. Já bych to skoro spíš nazval, že je tady nějaký primární jazyk, který je víc obrazovo, jsou nějaký imprese nebo nějaká dějovost, že to samo z toho vyplývá, jak řekněme, buď jako voda, že jo, tak tam je nějaký děj, nějaký kvality spojení, nějaká imprese, nějaký prožitek. Může to být takový instantní a myslím, že tam aspoň neděje taková ta neplecha toho principu, že jako ten prst, který ukazuje na měsíc, že já ten prst občas vnímám jako ty slova, které někam ukazují a dá se na nich hafo vlastně zaseknout a člověku uniká ten měsíc, na který ten prst ukazuje. Ale když tam hodíš rovnou tu impresi, tak je tam větší šance, že najednou jako člověku vidí ten měsíc a může mít prožitek měsíce a najednou pochopí ten význam, no. A je v té čisté dimenzi významu za slovy. Což já i milý, že já to občas používám pro lidi, že někdo mi řekne, že se s někým třeba nerozumí, tak mu říkám, ať se nekouká na ty slova, na ty prsty, ale ať se dívá za to, co ten člověk chce říct, z jakého místa. A vlastně, kdyby jenom to těžiště, vlastně ten fokus přesune za ty slova, pak najednou si můžeš porozumět mnohem lépe s každým a někdy až vlastně dokonce instantně, že je to až taková ta dimenze, že o té telepatie je to plného přenosu, že si rozumíme, že jsme spolu v tom významu. To, jak se teď ukázal, tak to bylo taky jakoby hezký, že jo, když jdeš jenom odsud tam, jo, z té hlavy do té hlavy, přes tu hlavu se to snaží pochopit, nebo vlastně se snažíme vyřešit, to slovo už jenom samo o sobě, vyřešit spoustu věcí a jako přes to myšlení, tak vždycky jako je to omezený, je to limitovaný. Ale když potom jde, že do toho svého celého bytí, do toho svého celého těla, do všech těch vrstev, tak je to úplně, jak říkáš, je to na jiný úrovni, je to víc celistvější a líp se napojuje. Ale tak ono je to vidět na dětech, že jo? Já vím, Jo. že si vůbec nemusí povídat a prostě jsou si s tom, rozumějí si úžasně, beze slov. Jo. Vnímám, že u lidí, kteří jsou moc v hlavě a intelektuální, že jak kdyby hledají nějakou plnost života, že jim to chybí, že jsme třeba řekli ty tři centra, jako hlava, srdce, tělo. Takže když jsou jenom v té hlavě, tak mají vlastně třetinu toho světa, že jo? A najednou jako cítí někde podvědomě, že další dvě třetiny tomu chybí. Ale vlastně jít do té plnosti toho prožitku, kdy mně přijde, když bych to verbalizoval, vlastně nejvtipnější, že ta pravá odpověď, kterou hledáme, je zážitek, je stav bytí, je kvalita. Ale když něco moc konceptualizujeme nebo intelektualizujeme, tak nám vlastně uniká ta pravá odpověď a stejně potom nejsme vlastně spokojení, protože i když přijdeme na tu intelektuální odpověď, tak jako to, co chcem od té odpovědi pravé, která je prožitkem, zážitkem, kvalitou, stavem bytím, tak nám vlastně uniká, jsme nespokojení. Takže je vtipný si uvědomit, že pravá odpověď je vždycky prožitek a kvalita. Dává smysl. A tady se dostáváme k hojnosti a nedostatku, že jo? Protože tohle definitivně se dotýká hojnosti a nedostatku. Jo. Jasný, protože že jo, tak když já si slibuju vlastně emočně nebo vnitřně, prožitkově od nového Ferrari, že se budu cítit třeba, nevím, hodnotnej, něco, a najednou to jako nepřijde, že mám to Ferrari, je tam nějaké šplíchnutí, jako, a pak, tak najednou vlastně je to takovej, že jo, takovej zásek, jako tak dává to smysl, že jo, nějaká aktivita, něco mít, někam směřovat, Moje se snažit do mluvit, něčeho investovat. no. Že lidé potom, nebo jako, potkal jsem víc lidí, kteří ani bych neřekl, že jsou bohatí, ale mají hodně peněz, nebo nějaký větší množství peněz. Někteří mají jednotky, někteří desítky milionů, někteří měli ještě víc. A právě oni se občas tak jako přiznají, že třeba emočně strádají, nebo že věci jsou prázdné, protože právě o to více, kdyby praskne ta bublina, od které si něco slibují,
tak o to víc vlastně je to buď mizérie, anebo jim to občas dovolí samovolně gravitačně dosednout do těch opravdových věcí, těch třeba prožitkových, jo, to ještě řeknu tady z toho úhlu, že mně přijde vtipný, že když máš třeba nějaký maraton nebo nějaký, já nevím, závod, který má třeba 10 kilometrů, tak je to třeba 10 tisíc kroků, jo? A mysl říká, hele, ta cílová čára, to je jako ono, jo? Jako když máš ten prostě výsledek, že? No, ale to je vlastně jenom jeden krok. A pak máš 9999 kroků. A to je ta výplň, to je ten život a tam je, jak se říká, že cesta je cíl, tak mi přijde tady v tomhle, kdyby takovým číselným příkladě, že tam je taková fakt váha toho, jako, hele, tohle volno, to je ta výplň, to je ta náplň, to je ten smysl, to je to jako vychutnat si to, být s tím. Jo, je to tak. Ale nakonec je to stejně, jako jsou to ty každodenní malý, krásný momenty toho naplnění, toho ticha, té pohody, jo. Jako bych řekla pohoda možná. A ta spokojenost, že já se vlastně říkám, že to pro mě je důležitější tohleto, jo, ten well-being, ten pocit toho, že se nemusím, jako jo, že je tam spousta věcí, který můžu zažít, ke kterým mířím, to jako člověk potřebuje nějaký směr, že jo, potřebuje tu svoji věc, aby mu ten kompas ukazoval nějakou tu jeho cestu destiny, že jo. Má tam nějakou tu Northern Star, protože to je hodně ta true Northern Star, protože to je potřeba v těch bouřkách a chaosech, ve kterých se ocitneme všichni. Ať mistr či učedník, to je jedno. Všichni jsme na tom stejně. A že to je o tom mít víc toho pocitu, že se nemusím za něčím hnát, že je to o tom teď a tady stahování toho zaměření a té energie zpátky. Takže jakoby vždycky jsem, mířím po té své cestě životní, kterou tady mám nastavenou, zhruba tím správným směrem, jo, ale kam uhnula se mi trošku ta Northern Star, jo, ok, tak. Čili jako kapitán Jack Sparrow, jo, s tím jeho kompasem. A potom je to o tom, jako, mám tam naplněnost, mám tam tu celistvost, nebo se asi někde rozdrobuju a vždycky si to stáhnout zpátky. Jo, souhlas. Tak ono někteří, tak jako já vnímám, že to je ten balanc, o kterým mluvíš. Cíl je důležitý a užít si to, víš, jakože to já dávám narovno, protože když člověk je chovaný v tom edukačním systému pro dělnickou třídu, výsledky, výsledky, čísla, výsledky, a už tam není to, jak jsi to užil, jak jsi se u toho cítil a tak dále, takže pro mě to víc o té rovnoprávnosti, že cíle jsou důležitý, ale jak si to užiju, jak si to vychutnám, je stejně důležitý. A stejně třeba jako tady ta osa, o které mně přijde, že mluvíš, že vlastně my si můžeme užívat všechny poklady tohoto světa, ať jsou to zážitky nebo věci, ale zároveň vlastně vnímat tohoto bytí nebo ten zdroj, takovou, já to rád nazývám sebepokladovost. Protože když se to vyprojektuje moc vlastně na ty vnější věci a vnější zážitky, tak zase oslabuju vlastně sebe. Myslím, že Bruce Lee jednou to říkal, se mi hodně líbilo, to je hodně let zpátky, jsem to četl, že čím víc si vážíme vnějších jako věcí, tak tím víc vlastně oslabujem sebe. Jo, že vnímal, že se to vyprojektovává někam ven a já si obrovsky užívám vnější věci, všechny poklady tady tohohle světa, ale já jsem ten hlavní zdroj, já jsem ten primární poklad, tak ať je to hezky vybalancovaný. Jo, já tomu říkám ta celistvost, no. Jo, Jo, same. protože celistvost nedává obrovský smysl. A jak jsi říkal, to oslabování se, to projektování moc ven, tak tam je jako hezký cvičení embodimentový, úplně základní, kdy vlastně jako takhle s někým mluvíš a teď se úplně jdeš jako k tomu člověku, jo, a teď posloucháš ty jeho slova a seš tam. Tak jak se cítíš vlastně, jo, když by potom začala ta konverzace jít nějakým směrem, který úplně není příjemný, nebo ten člověk, jak se snaží jako přebírat sílu, tak tě to vytáhne ven úplně, veď, a najednou cítíš sobě ty imbalanci, kde je ta díra, kde je ten krak, kde je to na naťuknutí.
A nebo když se zase stáhneš moc dovnitř a teď toho člověka posloucháš, ale posloucháš úplně jako ze sebe, úplně z toho nejvnitřnějšího bodu, tak vlastně najednou máš pak pocit, že jste se strašně vzdálení, že je mezi váma skoro až tlustý sklo. No a potom vlastně jako ta kalibrace toho, jako kde je to vyrovnaný, kde je to tak akorát, kde je to dobrý napojení. A to je dobrý, jako to mi se mi vždycky líbilo tohleto zkoušet při, když jsem byla ještě jako zaměstnanec, zkoušet tohle při týmových meetingsích, Jasný, jasný, úplně jak to chápu. funguje. Evidentně jsme si hráli se stejným principem, no. Jo. A je to krásný základní princip a vždycky je fajn se k němu občas vracet a je dobrý se s tím hrát, ale ono je to, jako, že jako si s tím hrát, že člověk hodně, když si to budeme, povídáme si vlastně o té cestě a o tom, jak se člověk učí a jak se učí principy, jak se učí různé techniky, jak to zase do sebe zaintegrovává, jak ten život plyne, tím člověk roste, rekalibruje se, zceluje se. A někdy já si pamatuju, že dnes na začátku cesty jsem to velice seriózně, velice jako vážný, tohle to jsou velký učení, jo. A pamatuju si ten moment, kdy jsem si uvědomila, že mě to tak zatěžkalo a že to vlastně jako nejde tím správným směrem, že jsem si musela začít hrát. Že se to najednou překlopilo do toho, tak to mi připomnělo tyhle ty meetingy, jo. Oni ty meetingy vlastně byly vážní, ale na druhou stranu tam Bývají. byla v určitým aspektu. A na druhý v tom určitém aspektu to bylo zase to vyrovnání, nějaký to vybalancování toho, že tam bylo uvnitř to dítě, který si vlastně hrálo s tímhletím principem a zároveň se učilo. Protože pak v těch dalších meetingsích down the way mi to moc pomohlo. A v životě mi bylo to. Ale člověk se s tím potom už musí hrát, že se to asi potřebuje odlehčit. Nevím, já tady plynu takhle jako Jo, skáču z jednoho místa na druhé. A to my tak máme. já to vnímám hezky. Ta organičnost je hezká, no. Působí to na mě, že jako tady ta nahrávka tvoje, že i ta západní mysl má ráda ty, jako ty plány, ty strategie a vlastně naplňování jich. Ale vlastně opačně v džungli, že nějaká míra organičnosti. Pracuješ s tím, co je, jak to je, že zase já tam vnímám pro sebe balanc, že nějaké věci plánuju, ale spíš v tom směru, jak jsi říkala, a pak jsem flexibilní v té realizaci, jak k tomu dojít, nebo taky můžu zjistit, že se změnila fundamentálně nějaká potřeba nebo něco, tak se mění i ten cíl. Ale myslím, jako tohle bych rád stočil právě na tu dnešní dobu, která je čím dál víc chaotická a některých lidí to vlastně velmi rozrušuje, rozčiluje, nebo se cítí ohrožení. Protože čím víc je to chaotický, tím víc člověk musí být jak kdyby flexibilní, mít nějakou adaptabilitu, no, což může být součást nějaké rezilience. A vlastně protože ten soutok těch krizí, že jo, který se tady děje, ať je ekonomická, environmentální, sociální, spirituální, protože jich tady víc a ten soutok je opravdu velmi, bych řekl, bizarní, který tady podle mě nebyl ještě nikdy takovýmhle způsobem. Právě vytváří nárok na to, aby člověk byl flexibilní, aby organicky plynul, aby pracoval s tím, co je. Byť samozřejmě fajn mít nějaký cíl a plán, pokud to má svůj smysl a hodnotu, ale je to jako hustá disciplína. A byť já si občas myslím, že jsem flexibilní a adaptabilní, tak vždycky to prověřuje ty moje místa, obzvlášť tady ten logistický přesun třeba na našeho domku a zařízení domácí čističky a jak co vyšlo a nevyšlo a na jaký fáze to bylo, co tam zádrhely a kde se fakt jako adaptovat a někdy obrovsky rychle zrušit tuhle práci, jít tohle vybetonovat, tohle napojit, tak to, jo. Takže je to vtipný, jako užívám si to, ale myslím si, že to aj je dobrý, když člověk má dobrý prostě vztah k diskomfortu, který je ale vytvořený tím plánování, tak by to mělo být, to je dobře, to je správně, jo, tam trošku, hele, může to být jakkoliv, ale kde je vůle, tam je cesta, můžeme to udělat tak, aby to fungovalo. A až takovej primitivismus mě v dnešní době velmi baví. Počkej, jako to rozvíň trochu. No, být právě takovej primitivní v tom, že
Co funguje, to je pravdivý. Pojďme to udělat tak, aby to fungovalo. A nic víc, žádný jako keci okolo nebo nějaký a kdyby tam to a tohle. Nezamotávat se do žádných smyček mentálních nebo jiných nebo nějakých květnatých, ale být v takové přímosti, primitivnosti. Ale právě ten primitivus jako vnímám velmi pozitivně. Jo. Člověk jednoduchý, víš, je v Jo, jednoduchém základ. tam v takový a nějaké praktičnosti. Protože mně přijde prostě tady, že to je o tom, aby věci fungovaly a samozřejmě, aby jsme si je užili, ale aby fungovaly. A když nefungují, tak Tak co s nima? Ale to jako, je pravda, že včera jsem o něčem podobném přemýšlela, ale přemýšlela jsem z hlediska jakoby různého učení a filozofií a nauk. Vlastně jsem si říkala, jo, hala, asi to pošlu na Facebook. Říkám, prosím tě, nech toho. už. Odtrhni se od té sítě, protože včera jsem na ní byla. Včera jsem psala content, konečně to proudilo, tak jsem psala poslední 2 dny. A to bylo přesně o tom, jak říkám, hala, čím dál tím víc mi dává smysl ta praktičnost, čím dál tím víc ta zenovost. Vlastně tenhle ten rok se mi zdá, že on to ten, že on to ten dračí rok tak nějak nesl sebou, takový to zjednodušování, takový to zenifikace a hezky jako praktické věci. A to je, pokud máš cokoliv v životě, jakýkoliv nástroje, techniky, cokoliv, poznání, tak pokud to neaplikuješ na praktický každodenní, všednodenní život, tak na co to je? přesně tak. Proto když někomu říkám, že všechno, co dělám, tak slouží ke zvyšování kvality života, tak mě to, pro mě to tak všecko, jako v tom je prostě úplně všechno obsažený. A jak říkáš, jako s tím zjednodušováním, tak a vlastně se, že tady pořád se bavíme z různých úhlů o té celistvosti, balancu, zlaté střední cestě, tak já mám rád jednu, kterou praktikuji už víc let a to je akorátnost. Víš, protože dřív jsem byl třeba hrotič, a když někde něco hrotíš, tak někde se zase něco jako tak trošku vosere, jo, poddimenzuje. Takže prostě se to Základní vybalancovává. Když tady utratím moc, tady už nemůžu utratit tolik. A ta akorátnost... vesmírná ta zákona. Ano, Když se ale něco ta... tady přeženu, tady se to posere. Přesně, ale ta akorátnost, adekvátnost je úplně jako úchvatná, jo. Potřebuješ dopravní prostředek, potřebuješ ho za 10 milionů, asi úplně ne. Koupíš si feldu za 10 tisíc? Asi taky úplně ne, jo? Tak je to úplně zajímavý se tak ladit na tu akorátnost. Co ta situace si vyžaduje? Jaká je adekvátní úroveň? Co je o té věci potřeba, jo? Třeba o toho auta, aby bylo bezpečný pro moji rodinu, aby bylo dost velký a na kočárek tohle. A najednou, že když člověk tak Na dva přirozeně... kočárky. Kočárky. Když to člověk tak přirozenosti čte, tak se to vlastně věci zodpovídají sami a vedou člověka do té akorátnosti a on si zase potom užívá tu hojnost života v té adekvátnosti, že mám to, co mám, prostě když to potřebuju, jo, a ne, že ta mysl to vypumpuje prostě do nějakých jako výšin z nových hollywoodských, nebo to podimenzuje skrz nějakou malomyslnost, nebo být úplně jako při zdi. Jo, tak tady jako ušetříme úplně jako co nejméně, aby to stálo. Že ale fakt jít do té akorátnosti, adekvátnosti, tak tam máme takový blažený prožitky. Víš, že to úplně, jo, tady tohle je přesně naladěný tak, jak má být. Bliss Yes, indeed. Je to tak, je to tak. Ale taky ono se vždycky, když se člověk podívá kolem sebe do přírody, zase se vracím k tomu taoismu, že když se podíváš kolem do přírody, tak ty extrémy se vždycky vyrovnají, to kybadlo vždycky udělá nakonec tohle, takže to je úplně jako magnetická síla uvnitř centru, která udělá tohleto, dává to smysl. Absolutně. Jo, No. zákon rovnováhy je ve všem a nad vším. A myslím si, že o tom je i velká část toho Tao, nebo vnímat ten tanec toho Yinu a Yangu, ale to právě tak prostupující mnohovrstevnaté, že to, a tak vlastně oči vidné, že to lidem uniká. No, ale člověk, jak má tu, můžeme nazvat svobodnou vůli nebo nějaký prostor, tam vlastně může jako jeden z mála vytvářet tu nerovnováhu a ten disbalanc.
která Může se s tím samozřejmě, hrát. jo, která samozřejmě jako v dlouhodobém měřítku zase může jako vést k nějaké zajímavé vyšší formě harmonii, ale všechno má svoji míru, že? Někdy fajn se poučit nárazem hlavou jako do zdi, že tam nejsou dveře, ale nepotřebuju tam narazit 10krát, abych byl skrvavený. Tak jedno se mi líbilo, takový šaman vykládal, že vlastně jediná zodpovědnost člověka tady je pečovat a budovat harmonii. A dobře, zajímavý, když si řekneš, jako, tak co je kdyby taková úloha toho člověka, jo? Když já nevím, úloha bakterie je tohle, úloha rostliny je tohle, jo, a tak jak kdyby takového živočišního druhu nebo stělesňujícího komponentu tady v té mozaice. A vlastně je takový nějaký správce, jo, zahradník, ne majitel zahrady, ale zahradník, který by měl o tu zahradu pečovat do nějaké harmonie a něčeho, aby ta zahrada prosperovala, aby se tam mohlo odehrávat nějaký důležitý procesy díky té harmonii. Mně přišlo takový korespondující, že to sedí, to sedí. Takže budovat harmonii a být dobrým člověkem mně přijde už velmi naplňující. Být dobrým zahradníkem. To mi připomíná právě jedna paní, která se zabývá takovou jako šamanskou magií tady v Dartmooru, a ona tohle říkala, jako neřešte ten svět. Ona říkala, já jsem po těch 40 letech v tomhletom pozorování víc s tou přírodou, s tou krajinou, tak já jsem do všechny ty praktici, učení. Já jsem došla k tomu, že neřešte ten celý svět, řešte tu svoji zahradu. Když se postaráme každý o tu svoji zahradu, tak to bude v pořádku. Takže jako, že se říkalo toho zahradníkovi, tak mi to připomenulo. No. Je to tak. Sedí, sedí jako krásný, krásný princip. A... Ale jo, jako je... otázka, no, jestli tam je nějaká agenda, že člověk je takový děšený a předimenzovávaný obrazem globálního světa. Protože No. a to nejsme konstruovaní, že jo, ani biologicky, nebo možná hlavně biologicky. Možná v něco v nás je samozřejmě kosmopolitní, že jsme globální občané, možná na té spirituální úrovni, ale na té zvířecí, biologické vlastně jsme vždycky, že jo, řešili smečku. Se pořád řeší v té zvířecí psychologii, že jo, když vlastně ze smečky zbyla nějak vyčleněná, tak to bylo ohrožení života. Tady to je, že máš 10 tisíc, 100 tisíc followerů, nebo vole, 10 milionů, tam je z toho najednou 100 hejtrů, 10, já nevím, 1000 a člověk je z toho rozklapaný, protože mu to ohrožuje, to odmítnutí, to smečky, protože na to nejsme vůbec designovaní. Právě zase je to ten primitivnus, že prostě jdu do té zvířeckosti a odhaluju tady tyhle, tady ten design v sobě, nebo se si přiznat, že část mě je vlastně akorát chytrý zvíře, byť je Je to okupovaný nějakým spiritem. A že ta fúze dohromady je ten bizarní mix, který tady prožíváme a můžeme nazvat člověkem. Ale tady to vždycky... Takže jo, mně to přijde nádherná rada na mír mysli a nebo mít přehled globální nebo nějaký širší, vždycky jen do té míry, aby mě nezatěžoval, nestresoval. Jo, a tam já si myslím, že nebo mám takový ten pocit, že ten příští rok bude testovat všechny tyhle ty věci, jakože už to jde k tomu, ono už to není, jakože se to tady dojdeme na konci příštího roku, to oni už si ty proudy prolínají, ale že tam cítím pořád víc ten proud toho, že to bude tohleto testovat, to, co jsi říkal o té flexibilitě, o té rezilienci, tancovat s těmi proudy a zároveň to uvědomování si tady toho, že na jednu stranu jsme jako ty velryby, které plavou v tom oceánu s těma všema proudama, s těma všema prostě, co tam žije. A jak s tím, jak to vnímáme, protože to s náma proudí, že jo. Někdy máme dny, kdy cítíme, že něco se v nás v tom zvířeti děje a nevíme co. A říkám si, hele, to jako, já nevím, odkud tohle to jde. To úplně jako není moje, když už jsi takový, jako víš, co s tím, tak jako si říkáš, OK, je to něco velkého, který proplouvá náma všema, co s tím, jak s tím naložit, abych se nerozkyval, nebo nerozkyval jako to kyvadlo a nebyly nějaký moc velké konsekvence. A to, jak vlastně uskloubit takový to,
To naše spirituální bytí, že to duchovní, to kde chápeme a cítíme takové ty větší sféry, ty hlubší, širší vrstvy. A to zvíře, to naše úžasné zvíře, který zase cítí ty vrstvy jinak. No, já si myslím, že si to vyzkoušíme, že si to zkoušíme už teď, zakoušíme příští rok s tím, nám to ještě jako víc pomůže se s tím pobít. Pomůže, tak, takovým zajímavým způsobem, ale pomůže. Takovým zajímavým způsobem, ano, tak už to nastupuje. Evoluční tlak, který se občas projevuje jako třeba i diskomfort, nebo bolest, nebo až utrpení, že různý. Ano, šílený strach, jasně, kousání kolem sebe, tak bude, no, ta líla je zajímavá hra, no, ale potom, když člověk jako si v tom jede, tak to stojí za to třeba ten daný den, nebo ty daný týdny, nebo i měsíce občas. A jak se povídá o tom zvířeti a to, jak toto zvíře zakouší a cítí, tak to se zase vrátilo. Jak se říká, že to všechno se jako vrací, že se to člověk jako probere a zase se mu vrátí nějaký téma, takže a vrátí se po každý v jiný vrstvě, že jo? Tak teď se mi vracelo to vlastně jako mluvit nebo otevřít se víc o mém zážitku nebo o mých zkušenostech z toho, když jsem pracovala pro policii a to bylo policie v Čechách, jako, jak se tomu říká, sprostý slovo, že jo, ale když jsem pracovala tady u britské policie, tak jsem zpracovala malého specializovaného útvaru. A vlastně, jako potom jsem si prošla komplexní PTSD po těch 5 letech, co jsem odešla a už je to vlastně zalečený, ale vrátila jsem to v té vrstvě jako o tom bezpečí, jo, téma bezpečí, protože téma bezpečí se zase vrací jako i celkově globálně zpátky se vším, znovu v jiný vrstvě, ještě o kousek. No a jsem říkala, to je docela zajímavý opravdu, jako jaký to je držet ty dvě složky v jedné bytosti toho zvířete, který se zažilo, tak je to ta zvířecí, který se zažívá to instinktuální strach, když je vystavený agresivitě, nejistotě, nebezpečí, stálému. A my vlastně svým způsobem na určitý vrstvě všichni v tom globálním světě jsme do určitý míry, nebo v určitých aspektech vystavený neustálý hrozbě nebezpečí. Někdy je to nebezpečí teoretický, jako by vzdálený, někdy je to opravdový a teď jak to v tom celkově bytosti, jak s tím naložíme, no? Nebo nakládáme každodenně, co s tím děláme, jaký máme ty svoje nástroje, jak je potřebujeme trošku upgradeovat nebo rekalibrovat na to, co se děje, jak se věci mění, jak s tím tančíme. Zajímavé. To je silný, jo. A já se s tím vlastně potkávám dnes na denně na terapiích s lidmi, protože já pro moji orientaci rád věci vlastně rozděluje na vlastně fyzický, emoční, mentální a spirituální, protože mi to hodně pomáhá, protože je to taková efektivní funkční mapa. A já to právě vnímám v těch potřebách, které jsou s tím spojeny, že máš fyzické potřeby, emoční, mentální a spirituální a někdy jsou samozřejmě různě prolnutý. A vlastně vnímám, že tam jsou i ty strachy fyzický, emoční, mentální i spirituální. A co tím myslím, já dám tam nějaký zajímavý vyústění i praktický, co s tím. Že třeba když jsem měl víc klientů, kteří měli panické ataky nebo nějaké formy úzkostí až do těch ataků, někdy i hlubokých, tak třeba právě to bylo z prenatálu anebo prvního roku života, kdy vlastně byli v tom ohrožení, nebezpečí, že o ně nebude postaráno. Že i ta máma třeba, když zažívala, že když nosila to dítě, primární formu ohrožení, že neví, jestli uživí svoje dítě, ať skrz ekonomickou krizi nebo dysfunkčnost partnera nebo cokoliv, je to jedno, a vlastně ten stres byl dostatečně silný, tak to dítě vlastně nabylo dojmu primárního ohrožení, že nebude o něj postaráno, ale právě na těch primárních potřebách, jo, což je prostě, že jo, nějaký najíst, prostě bezpečné místo, kde si odpočinu, vyspím, nože nějaký pelíšek a tak dále, úplně takový primární a základní, že mně přijde občas, že člověk to jako přeskakuje, jo? Že jde do těch jako vyšších, co bych tady měl dělat na světě, že nějakou, jako nějaký vyšší poslání a já vždycky říkám, nebo chci dosáhnout něčeho v meditaci, víš? A já říkám, OK, jak ses vyspal?
Vykadil ses dobře, vysprchoval ses, seš najedenej, jo, třeba, jo, když to dám to, Měl jsi čaj? tak teď se ti bude jako dobře meditovat, jo, třeba. Ale vlastně, když se dobře nevyspíš, že jo, jsi taková nějaká, potřeba se spíš třeba osprchovat, je to jen příklad, každý máme jiný režimy, jiný nějaký potřeby, ale vlastně je to velmi úderný, že někdy je fakt důležitý super začít u podlahy, od podlahy těch primárních potřeb a tam pro to podvědomí, který mluví tím jazykem prožívání, gest, dějů, počitků, stačí sebepéče. Ale taková dostatečná a pak se člověk cítí bezpečně. Je o mě postaráno. Jsem najezený, jsem vykoupaný, jsem prostě odpočatý, můžu se tady projevovat, takže třeba mám nějaký i mentální bezpečí, že je to jako v pohodě. A mám hlavně pocit, že já to mám v svých rukou. Já jsem se o sebe postaral. Protože když jsme miminko, tak je to na té mámě nebo na těch pečovatelích, což vlastně je velmi, jako, jak bych se řekl, delikátní závislost, jo? Která je v pořádku u té roli dítěte. Jenže když my ji potom zažíváme v dospělosti, skrz to, že hele, záleží, jestli zaměstnavatel mě dá peníze, což je nějaká výživa, jo, nebo jestli stát bude mít, jo, nebo ty vole, jako bude na důchody, jo, nebo něco, tak vlastně Hele, a v partnerství, ještě to řekněme, v partnerství, protože tam se to řeší teď hodně a nejvíc, vlastně zase se to propítá s tím balím, s tou hodnotou, sebehodnotou, jestli mi ten partner dá tu lásku, jestli jsem lásky ano, hodný, hodná. absolutně. Ano, a ty potřeby tam můžou být pestřejší, té lásky, Jasně. třeba potvrzení, Spoustu. respektu, podpory, uznání, protože to jsou vlastně už konkrétní ty potřeby na Pro každýho. Na každýho. promiň, jenom teď se to trochu seklo, ale už se nám to Jo. Ona se to chvilkama seká. jo. Na té paletě těch potřeb. A tam je třeba, že jo, najednou to ohrožení emoční. Jo, jako přijmi mě ten člověk, když já teďka řeknu, že si přeju něco, kde si myslím, že by se mu to nelíbilo. Takže vlastně mně přijde, že vůbec umět pracovat s ohrožením, tak primárně, a mít nějaký zdroje sebepéče, seberespektu, sebeuznání, sebepodpory, sebepřijetí, tolerance k sobě jsou úplně primární. Ne vždycky jsme úplně dostali od minulých generací, protože ti to zase nedostali, nebo že byla válka, komunismus, vůbec to nebylo dobrý prostředí na to, aby ten jedinec byl zdravý, sebevědomý, sebejistý, ale vlastně to bylo stálý ohrožení, že jo, válka, ohrožení, prostě ohrožení, nějaká penalizace, trest, já nevím, tisíc jiných věcí. Takže ta forma toho strachu jako určitě tady je a to ohrožení. A na druhé straně, a to mi přijde hodně zvířecí, protože já vždycky vnímám, že jsou dvě otěže. Strach a touha. A když je držíš, máš v rukou to zvíře, ať je to jednotlivec, anebo kolektiv, a když ho vystrašíš, o čem ho můžeš strašit? No samozřejmě ohledně potřeb. Jak ho můžeš nalákat? To je ta touha. No, že mu jako naslibuješ, nebo jo, Coca-Cola, prostě šťastný lidi, budeš šťastná, když ji budeš pít, tak to chci, ten emoční prožitek, co mi to jako prodává pod Stačí se Prahou. podívat na globální stage těchto let. No, Vidíme no. to tam úplně jasně, A ano. najednou můžeš lidi úplně směrovat. Máš jednu otěž strach, druhou otěž jako touha nebo nějaký lákání, to můžeme nazvat. A už jedem. Koníček jede tam, jak potřebuju. A samozřejmě, když je to ještě v nějaké platformě ekonomického systému, kdy ty peníze fungují jako nějaký prostředník toho všeho, že si můžeš koupit to štěstí a zajistit svoje potřeby, tím pádem mít primárně bezpečí, což je fakt úplně jedna z nejhlubších potřeb, které tady jsou, ale právě ta fyzická, emoční, mentální, spirituální, nebo já jsem zažíval u sebe samozřejmě i u jiných kdysi, že hele, ty nemáš 4 mega na nějakou dobrou terapeutickou školu, sorry, jako. A tam najednou jako ohrožení, já se nebudu spirituálně realizovat, když nemám 4 miliony na to, abych to dal za čtyřletou nějakou dobrou školu zahraniční, tak já jsem se cítil mají vlastně v ohrožení, nebo nedostatku, jo, je to určitě tady toto a nějaká forma úzkosti, bytí v koutě, jako byla nepříjemná. A samozřejmě to jako vytvářela moje mysl, ale na základě toho, Jasně. jak jsem nějak byl vychovaný kulturně, to tady bylo nějak daný. Conditioning filters, jasně. No, ale to bylo to pro mě stejné ohrožení, jako nemáš výplatu, nemáš na jídlo, nemáš výplatu. To, takže je zajímavé, jak ty peníze jsou tam bohužel občas jako zneužívaný nebo daný do takové role, že potom
i ty lidi se to dělají jako vůči sobě, ale je to všechno ohledně těch potřeb, no. Takže z to vykopla, jako bych řekl, něco nesmírně jádrovýho. A když to člověk takhle odhalí tu hru, vstoupne si do toho vlastnictví a zodpovědnosti, já znám moje potřeby, jsem za ně absolutně zodpovědný a jdu do aktivity těch naplňování, tak už tu chvilku to nitro cítí, je, bude o mě postaraný. Jak kdyby to zvíře nebo to dítě vevnitř vnímá, ten dospělej se mě postará, protože mě vidí, zná ty potřeby, je za ně zodpovědný a prostě jde do té aktivity naplňování. Není tam keci, ale je tam aktivní, jsem safe. Je o mě postaráno, jo? Jsem saturovaný content a jako to třeba mě potom dává, když je nějaká krize a výzvy budou, že? Tak Jasně. takovou velkou základnu. Pečovat o sebe, naplňovat svoje potřeby, hlavně ty základní, a pak z toho cokoliv dál je možný. A teď si úplně nádherně, prostě krásně, jasně, polopatecky popsal to, čemu se říká sebepéče, protože se o tom mluví hodně, ale ne vždycky je to úplně jakoby jasně pochopené nebo vysvětlené. A popsal si self-parenting, nebo čemu se taky říká empowerment, self-empowerment, co tady to Yes, máme, všechny ty věci. my favorite self-empowerment, yes. Takže tady jsi to krásně prostě popsal, vysvětlil, je to jasný. Ale Takže lidem to funguje, to já dělám funguje to. jo, jako posledních prostě 17 let s lidma na nějaké každodenní bázi, těch 17 let, víš, a vždycky jim říkám, sebeposílení je pravé vítězství. A je tam až taková, kdyby korunovat se sebe sama, sebezplnomocnění, nádherný čas. Sebe splnomocnit, to je krásný, já jsem pořád hledala ten jakoby český ekvivalent toho anglického self-empowerment nebo empowerment. Yes. A to je Jo. úplně, kdyby se skorunovala sama, víš? Sebezplnomocnění. Já jsem ten, kdo žije můj život, já znám svoje potřeby, jsem za ně zodpovědný, jsem aktivní v jejich naplňování a pak plujem dál, ten život To je může ta být. sovereignty, jo, Yes. když si stoupneš do té sovereignty, tady to máme, to je přesně ta korunovace. Přesně tak, jako v angličtině, když jsem dělal dechový výcvik, tak on tam občas říkal takový afirmace pozitivní a právě tam říkal tu suverenitu v angličtině a já jsem si říkal, ty vogo, já vlastně jako v češtině to tolik nevnímám a zkoumal jsem to trošku jako historicky, jak my jsme malý národ, byli jsme tak trošku znásilňováni, okupováni, utlačováni a tak, že jsem vnímal, že to ta kvalita, která v tom slově má být, tady není, že je pošramocená, jo, skriplevná Jo, až. jo. A v té angličtině jsem tu suverenitu zdravou, až soutok několika ti kvalit, jo, že jsi sebevědomá, schopná, prostě nevím, věříš si, podporuješ si, úplně tam sebeúcta, seberespekt, vědomí, kdo jsem, tak jako co chci, co nechci, kam směřuji, tak najednou úplně jsem vnímal, že ta suverenita by mohla být nádherný extrakt, ale že tady tak nezvoní tou kvalitou, češtině, třeba v angličtině nebo v národech, které jsou sebevědomé, my to řekneme takto, suverénní, zdravě. A tady je to, ale ono je to o náboji slova a vlastně, jak říkáš, o náboji té historie a co vlastně, jakoby, jak to šlo slovo nebo ten koncept, nebo já nevím, tu energii toho pošramotila nebo symboliku, protože tady, když řekneš sovereign, tak tam máš to vlastně. V angličtině můžeš říct king and queen, anebo sovereign. To Jo, sovereign of the land. Což je znamená steward of the land. Jo, takže tam není taková ta surovost toho totalitního vládce, toho vnímám. pošramoceného, toho jednodimenzionálního, nebo jedno, pardon, jednodimenzionální. Ale je tam vlastně spíš taková ta symbolika, nebo archetyp toho krále Artuše. Jo, a teď v tom krále Artušovi se vlastně jakoby v té suverenitě je ta care for the land and for the people. To opečování sebe. Jako víš, znáš svůj. Sedíš na tom trůnu, přijmou si tu svoji roli, nebo tu svoji sílu. A seš v ní dosazený, seš v ní posazený a seš není tam jo, ne a tak dále, dokud tam není potom vlastně to zranění.
přes ten ženský princip, později, že jo, z Crownu. Takže jo, je tam a vládneš té zemi, ale není to zase, my když řekneme vládneš v Čechách, tak, nebo v té střední Evropě, tak je tam takový to, jako Jo, a takhle by jo, se jsme mohla na určitý škola moci. slova vlastně autorita. No, přesně, když to ta autorita, to je ta čistá autorita toho sovereigna, který prostě vládne té zemi, to znamená, že se stará o svoji zahradu v té své celistvosti, v té své sebe, v tom svém sebevědomí, sebehodnotě a neřeší to, jako jo, ne. Prostě ví, kdo je, kde je, co je jeho. A máš tam toho Merlina v tom Artušově, že jo, tu vědomí vyšší. Máš tam toho bojovníka, který tu zemi ochrání s tím mečem, to znamená, že jo, zná ty hranice, ví, kde je to bezpečí. A není to jako oboj jako zase agresivním boji. No a tak jako v tom anglickém slově a jakoby z toho anglosaského světa ta suverenita potom je něco jiného, než vlastně, když se to potom převede do nějakého Mega jiného souhlas. kontextu. Mega souhlas. Ten jako archetyp nebo celé to seskupení kolem toho Artuše se mě vždycky hluboce dotýkalo. Některé filmy jsem viděl víckrát a úplně tam byla velká odezva. Já to právě vnímám, jak on vlastně byl jediný odvážný tím mečem pravdy, nebo jako ten meč vnímám jako tu pravdu vlastně jako vytáhnout a facenout ten stín. Jo, protože mně přijde, že vlastně autorita je místo síly, z kterého já můžu facenout moje strachy nebo slabé složky, ale zároveň uznat a pozvat vlastně ty silný. A mimochodem všechny můžou sedět u kulatého stolu, že mají svoje čestné místo ve mně. Takže já občas, když mám nějakou shadow work, kdy pracuji se stínem, s nějakýma potlačenýma složkama, tak já často jim dávám čestné místo u mýho kulatého stolu. Je jasný, že já jsem tam ten vládce, ale oni jsou prostě u toho kulatého stolu se mnou. Tak on A tam měl taky bílého rytíře, černého rytíře, že jo? jo. Ten A stín. funguje to potom nádherně zase pro tu celistvost, že můj stín už mě nevytrestá, protože mám zvědoměný a integrovaný a on tam sedí. Ale hlavně často i ten stín nese hlubokou nějakou moudrost nebo kvalitu. Že já jsem, čas, když ty věci rychle zaintegruju, tak já je potom tak zapomenu, nebo že je nedržím všechny v hlavě. Ale já jsem tam měl nějakýho chudáčka v sobě, nebo něco takového. A když jsem se ho ptal právě, co mi nese za moudrost, tak on tam říkal pokoru. To bylo docela zajímavé, víš, že vybalancovával nějakou formu arogance nebo agresivity, jo. A bylo to zajímavý vnímat, že občas v sobě skrývají. A občas třeba jenom jak kdyby takový zrníčko, nebo tu esenci, jo? Že ne, že chudáček je pokorný, ale nesl to pro mě osobně. Jo? Nebo jak kdy, já nevím, někdo, kdo je třeba zlej a stíná hlavy ostatním, tak může být dobrý ochránce, když je správně použitej, jo? Ale jako takový zabiják, archetyp zabijáka, ale který vlastně to dělá instrumentálně ve jménu nějakého smyslu nebo lásky nebo nějaké potřeby, když někdo by ochraňoval svoji rodinu třeba nebo cokoliv. Totálně chápu, protože vlastně jako ta stínová stránka a ta světlá stránka, ono je to vlastně jako jedna celistvost, jedna energie, jenom to můžou být dvě strany, že jo, dvě strany mince, jedna jediná mince a dvě strany a máš tu shadow nebo tu top nebo tu bottom, ale vlastně vevnitř ta esence je to samý, protože já vždycky říkám fighter and warrior. Jo, fighter, tam máš tu agresivitu, tam je taková ta základní viscerální vlastně reakce nebo expression ty agresivity toho bojování. No a pak se to dost často, ten fighter překlopí, třeba to, je to vidět hodně v bojových uměních, kdy někdo začíná jako fighter a pak se překlopí do toho warrior, kde to transcendentuje tu agresivitu do ty čisté esence toho ochránce, ten, který nese štít, a ten štít vlastně ochraňuje a nese ten meč a ten meč vlastně rozsekává ty gordické uzly a nastavuje ty čisté hranice a vlastně meč jako je třeba, když potřebuji jasnost mysli, prostorovost a jasnost mysli a zaměřenost, takový to, kdy ta energie nebo všechno se rozplítá takhle, já to potřebuji takhle. Koutuzenovost, tak jdu praktikovat s mečem, protože tam nemůžu jinak.
Tam nemůžeš jinak, musíš být zaměřený, musíš být soustředěný, musíš mít ten focus, musíš mít tu jasnost. Jinak tě to potrestá. Na to ucítíš. Takže jako tohle to obojí, no. A na mě ještě tak dýchlo vlastně to téma té autority, jak jsi to říkala, i z těch dvou stran, že my, když jsme zažili jako národ a jako jednotlivci vlastně negativní autoritu, která byla třeba manipulativní nebo agresivní, nebo nám nedala jako zdroj výživy, nějaký naplnění naší potřeby, tak potom vnímám, že lidi se vyhýbají opačně potom jako dospělosti být autoritou, že nechcou být tou zlou vlastně autoritou, někdo, kdo bude manipulovat a tak, ale tím se okrádají o tu vlastní sílu, protože vnímám, že každý jsme král a královna ve svém vlastním světě, ale když nesedíme na trůně a nemáme tu korunu, tak potom je to vlastně taková velká loterie, kdo tam zrovna sedí na tom trůně a co se tam děje v tom království. A pak si stěžujeme, že to království není v ideálním stavu. K tomu právě, nevím, jestli znáš tady tohle rozšíření toho shadow work na light shadow. Znáš tady tenhle pojem, že... Hele, já znám shadow work a golden shadow. Jako Aha, dark shadow a Golden Shadow golden shadow. znám. Tohle ještě, mně to přijde totiž zajímavý vlastně rozšíření toho pojmu, protože dejme tomu, že když vlastně řekneme, že stín a shadow je cokoliv, co vlastně vědomí nějak odmítá, předtím utíká, od čeho se odpojuje a vlastně to nechce vidět a je to mimo, že světlo mého vědomí, tím pádem je to vlastně shadow, ale vlastně a priori se uvažuje o nelíbivých a negativních složkách, tak jak je hodnotí člověk. Jo, dostatek, chudáček, někdo, kdo je zlej, prostě co nezapadá do popisu mě sama. Ale potom na druhé straně je light shadow a to je to, co nevidím, odmítám a odpojuju se v těch pozitivních složkách. A to je vlastně, že já nevím, potkám někoho, koho adoruju nebo kdo mě imponuje a říkám si, ježiš, no já nejsem tak silnej jako on. Jenže fór je v tom, že znáš ten princip toho zrcadla, že když já něco vidím a emočně na to reaguju, tak to se mnou souvisí, můžeme to nazvat zrcadlo. A je to Jasně. vlastně zrcadlo toho, že když mě někdo sere, nebo já nevím, Reflexe. je třeba Reflection. nepořádnej, tak můj vztah k mojí kvalitě nebo k tomu aspektu, který je nepořádnej nebo něco, je vlastně disharmonický, proto je to ve stínu, je to odmítaný. Ale to samé je vlastně i na light shadow. Takže já jsem třeba poslední dobu strávil hodně tím, že jsem vlastně integroval ty light shadow, ty vlastně pozitivní vlastnosti, o kterých si myslím, že já nemám, Jasně. nebo o kterých jsem odpojený, který se zdají, jakože, že to nejsem já. Jo. A přišlo mi to velmi zajímavě ucelující z opačné strany. A pak najednou člověk se pro sebe stává takovou autoritou nebo uceleností, celistvostí, že potom vlastně není žádný vyšší guru, než jsem já, ale není ani žádný chudáček jako nižší, než jsem já. Všecko se to vlastně dorovnává. Jo? Takže tady nikdy není poníženost nad někým, kdo by byl méně pokročilý, méně harmonický, méně, já nevím, cokoliv, že stejně jsem to akorát já z minulosti a jsou to moje aspekty, ale stejným způsobem už nemám to, že bych naskakoval, ježiš, ta guru, tak ten mi dá nějaký zasvěcení, co asi nemůžu dát, anebo něco, a že bych tam to měl jako hierarchii, tak je to taky dorovnaný. Zároveň Jasně. samozřejmě já uznávám expertízu všech ve smyslu, já nevím, někdo je pokročilejší v tomto a já se můžu inspirovat a obohatit. Ale už nikdy ne, že on by byl zdroj pro mě. Ale to je to, jak se říká, že se boří staré struktury teď. A ta patriarchální, jako což není nic proti mužům, by the way, je ta hierarchická. A to je přesně tohleto. My si teď srovnáváme sami v sobě, ve svých vlastních vnitřních světech a strukturách to, že se tam boříme tu hierarchickou, protože to nám tam dělá bordel. A začínáme zažívat tu horizontální, to egalitarian, jo. To Ano, je ta revoluce vnitřní, jo. ano, ano. A potom je to tak krásný. Podívej, my se tady můžeme prostě bavit jako dva prostě normální lidi a přesto můžou ty věci mít hloubku, můžou mít velikou hodnotu a nemusí to mít nějakou glorifikaci, nějakou velkou záři nebo nádech okulnostní nebo ezoteriky nebo nevím, nějaké spásnosti, tohle vás spasí, dělejte toto a tak jako, jo, tak jako nalákat ty lidi, anebo osilnit, aby mě adorovali, nebo cokoliv. Ale v některých... Oslníme vás a tohle vás zachrání. Čaj zelený, Oslníme vás, napište. adorujte nás, sledujte nás na Facebooku, pošlete nám 10 milionů minimálně, protože jinak, nevím. A tak milion, nejméně milion následujících. Klikněte na subscribe.
Ne, A, dejte ale se někomu známa, to potom... dejte se známy zenový čaj. No, ale někoho to potom mate, víš? Protože když to má nalepený na to, že pokud nemám tady zlatou svatozář, tak nejsem dost mistrovský pro někoho. Že občas potkávám lidi z toho starého fungování, víš? Jako, že mají tam nějaký atribut, který když já zrovna nemám, že bych měl bílej fous, nebo by v mojí auře plakali, nebo zažívali nejvyšší jako blaženost, tak vlastně ta jejich mysl řekne, no to ten, jako, ten nemá to, co jako, ty chceš. Jo? A třeba já o nich vnímám, ty fogo, my bychom měli tak krásný čas obohacující navzájem spolu. Ale oni to nerozpoznávají skrz ty limitace. Vlastně Bodhisattva by to řekl tu nečistou duální vizi, čím jsou všechny takové ty příběhy, to jsi určitě četla, že jak nějaký, nebo jestli to řeknu správně, ale moc se mi to tam jako líbilo, že nějaký mistr prostě měl jako žáka, ten mistr byl opravdu velmi realizovaný, ve smyslu, že se teleportoval, mizel, jako opravdu pán nad hmotou. A nebo zrovna to bylo to období, kdy to bylo potřeba, teďka to třeba tak, tolik potřeba není. A on mu nějak zmizel tomu žákovi a ten žáko potom všude hledal. A pak v nějaké vesnici objevil nějakého toulavého psa, nějak tam jako do něj kopl. A jak do něj kopl. Tylopa naropa, to je to story, Jo, tylopa něco takového to bylo, no. A on se, ten pes najednou tam jako z něj byl ten mistr, říká, ty vole, co do mě kopeš, ne? Tak konečně si mě našel a on říká, já jsem vás nepoznal, no, kvůli svojí nečisté duální vizi. To jsem pořád jako já, kdybys prostě neměl tady tyhle filtry, ty očekávání, ty projekce, jo, mentální, tak uvidíš všechno takové, jaké je a doputuje tak tobě, že najednou to se řekne, to je ono. To zapadá teďka do tvojí cesty, do tvojí fáze, do tvojí potřeby a propoj se s tím a budete mít oba dva hezký čas, protože samozřejmě zase tam není ta hierarchie, že já obohacuju někoho. Je to vzájemné obohacení vždycky a to, že jeden zrovna vysílá a přijímá, no tak to je akorát pozice jejich, ale hierarchicky jsou si narovno a je to vzájemně recipročně obohacující proces. A to je vlastně i do práce, jakoby, když někdo pracuje jako terapeut, průvodce, ať už tomu říkáme jakkoliv, že jo, a pracuje, má klienta, tak ono už jenom v tom jazyce ještě je takový ten návoj toho, že ten co dělá ten mentoring, nebo ten dává tu službu a ten to slovo klient, jako už tam dává takovou tu, jakoby tohleto. Ale ono to vlastně je právě to spolu obohacení, kdy je to ten tanec jakoby dvou lidí, který spolu jdou, jsou spolu v prostoru a jdou spolu po cestě. A vlastně je to obrovský obohacení. Jenom v té vrstvě venku je to napsáno klient, terapeut nebo mentor, klient a tenhle mi za to dává peníze a já za to beru, ale vlastně v té hlubší, v té jiné vrstvě, za těma filtrama, je to ten úžasný tanec toho spolubytí a spolutvoření a spoluobohacování, to je, kde je to bohatství, to je ta hojnost, která se jako nemusí měřit v těch venkovních zatěžovacích, zastínovaných aspektech. Jo. Jsem poslouchal jednoho týpka, to bude teďka hodně pro některý z takové jako velmi abstraktní bubliny, který čaneluje bytost z jiné prostě civilizace. A mně se spíš líbilo ten koncept, než jestli je to pravdivý nebo ne, že on tam říkal, víte, pro nás hojnost a bohatství je, když máš to, co potřebuješ, když to potřebuješ, a když jsi schopna udělat to, co potřebuješ udělat, když to potřebuješ udělat, že k tomu máš ty zdroje. A u nás nemáme měny, protože všechno je tak synergicky, pardon, synchronisticky propojeno, že ty, když něco potřebuješ, tak se tam objeví ten člověk a on ti dá tu službu. A on neřeší, kudy a jak se mu to vrátí, protože chápe, že princip rovnováhy je ve všem a nad vším a že co dáš, to se ti prostě vrátí a není tady ochuzení, že jako, já jsem ti něco dal, ty mi teďka jako dlužíš, jo? Nebo musí to přijít skrz. Má dát ti dál, jo? Ten systém, starý No. systém, má dát ti A dál. on říká, my už jen tak jako synchronisticky, že vlastně se všichni jako zjevují a objevují tam, když je to potřeba, tak jak je to potřeba. A úplně to na mě dýchlo tím hodinovým strojkem, víš, kde ty ozubený kolečka do sebe zapadají, anebo jiný krásnější pro někoho příklad, jak to tak jako plyne a navazuje na sebe. A vlastně to v něčem bylo takový zajímavý až utopistický pro moji mysl, protože jsem tady, že jo, tady pořád ještě funguje nějakým starým systému, děláš pro někoho nějakou službu, on ti dá peníze, ty potom je dáš jako někde.
A tak samozřejmě, když člověk na tom nelpí, tak je uvolněný a nějak ho to neirituje. Ale bylo to úplně takové romantický, jako utopistický, že bych se někde objevil, že se na to někoho udělá. Ale Tak bych řekl, počkej, já... my máme odlesky tady toho a říkáme No tomu synchronicity a zázraky. jasný, no jasný. Jako máme tam, ale jako A tam nefunguje to v jsou... celém systému, ale jsou to odlesky. Ale ty jsou dobrý, Ale... já žiju. Hele, já jsem teďka No, přesně. podporoval 6-metrovou fošnu, prostě, protože jsem dělal nějak, schody jsem vyráběl k verandě a říkám si, ty, jako 6-metrovou fošnu, no, tak jako kdybych to vzal. A jde kolem soused na traktoru, tak jsem na ní mávl, přiběhl jsem tam a říkám, jestli nemá náhodou nakatrovanou prostě fošnu. On říká, jasný, za 15 minut budu tam na tom pozemku, dojď tam s autem. Já jsem zrovna dostal od kamaráda prostě zahrádku na auto. Jsem říkal, jak to jako odvezu, ne? No, úplně jako zažil jsem spoustu tady toho a to se jako odehrává. Pak jako já jsem mu zaplatil za tu fošnu, ale ta hodnota toho, jako udělat to ten den, mít to takhle snadno v plynutí, bez úsilí, že to tak orchestruje samo a jako je tam ta vnitřní objednávka, najednou je to naplněno a ten proces se tak ucelí a ten dialog tam stále běží, tak jsem zažil teďka jako fakt hodněkrát. Ale víš, co ta hodnota je v té energii, kde si mohl prostě vyplácat tolik energie, vyčerpat se tím, že bys to někde scháněl a že bys si měl worry A a půjčoval natlačovat si. auto a tohle a čas. Přesně, přesně. A to je to jako ta, v současné době mi to přijde ta největší hodnota, že ta energie tam zůstane, že ti nikde neuteče, že tam jenom takhle. Přesně tak, jo. To bylo úplně, úplně blažený, to bylo to fakt. A zrovna také v těch hmotných věcech, prostě to bylo fakt jako geniální. Protože víš co, vlastně jak byly ty deště, my jsme nezažili záplavy vlastně u nás na kopci tak jako tíživě, jak mnoho lidí, ale jak pršelo, tak se brutálně podmáčel svah travnatý a my do toho svahu jsme potřebovali nacouvávat 6,5 tunovým nebržděným domkem, který měl tlačit traktor. Takže vlastně takže nereální. Nebo Jasně, jasně. a já říkám, ty vogo, a tak my tady budeme na tom pozemku tím pádem přes zimu, protože to okno, kdy to bylo naplánované, skrz různý povolení a tak, prostě je teď a ten svah, jako to se jim tak neodmáčí. No a úplně jsem to jako tak ladil, ale byla to velmi vypjatá situace, která vypadala, že prostě nebude nějak moc řešitelná. A normálně 7 dní svítilo sluníčko, ale to bylo zajímavější. A zase tady ta intelektuálnost. Zase říkám, hele, sluníčko nejvíc, ať svítí sluníčko, vysuší svah. Ne, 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 ne. Vítr. Vítr. Tři dny potom foukal vítr. Skoro non-stop. Nebyla ani rosa, která by se tam sákla, což je velký, protože my tam máme fakt jako hodně vlhkosti, tak je to spoustu vody. Normálně za těch 10 dní ten svah vysušil a bylo to reálný. A normálně ten náš domek prostě se tam To dal. a No. bylo to úplně... A to člověk prostě nevymyslí, ale stačí, bych tak řekl, že v jasnosti toho svého záměru nebo té objednávky, jak já to rád říkám, do té kosmické restaurace a s nějakou otevřeností, důvěrou a flexibilitou, jak se to může odehrát, že já to vůbec netuším ty řešení a není to v mojí starosti, abych já vymýšlel řešení. Nemusíš. To je ta, ale to je ta, jako na jednu stranu taková ta vnitřní kontrola, kdy člověk má tu tendenci z těch conditioning, že by to měl jako To kontrolovat, že by strachu, si že to tam měl nebude dát ty naplněné. podmínky, ano, a že to musí vymyslet zase tou hlavou, anebo když to nechá, protože to nevymyslíš. Co nevymyslíš, to nemáš. Takže se mě tam jenom zase ukázalo to, že na člověku je, co chce a proč to chce, aby měl fakt velkou jasnost v tom, co a prověřil to fakt kvalitně, proč, aby to mělo hluboký význam a hodnotu, to není nějaká blbost a na vesmíru nechat kdy a jak. U toho se říká to spolutvoření, ten tanec toho Ano, ten spolutvoření, dialog, jo. co-creation, jo, Co-creation. A samozřejmě tam musela být ta moje vůle a aktivita v plánování nebo v plánování, v interaktování na tě impulzy, jo, a vyčkávání, jak ta puma, kdy vyskočit, jo, a domluvení toho traktoristy, že jo, tak on jeden den nemohl, pak se ukázalo, že to bylo právě jako dobrý, že to bude o den posunutý, no úplně jako ta, když je součást člověk té orchestrace a toho, jak říkáš, dialogu a tančí a vnímá, ale má tam tu vlastní i vůli, protože to mi taky občas přijde matoucí, že někteří lidi
ty tvoříš všecko, musíš to super všecko určovat, anebo zase jsi jenom loutka, vesmír tě veze všude. Jo, že pro mě je to Jo. ta vůle, ale aby to nebylo tak jako jednoduchý, někdy je to, že já třeba mám 90% a ten vesmír má 10. Někdy to obráceně, mám 10, on má 90. Někdy se potkáme přesně uprostřed, že to je pade na pade, ale vyciťovat to je podobně jak třeba kontaktní improvizace. Znáš ten pojem, jak tančí dva lidi? Protože to zajímavé, že někdy jeden je vlastně dominantní a druhý je submisivní a pak se to otočí, je to těch třeba 90 na 10 nebo 80 na 20, ale pořád je tam, vnímám a reaguji, vysílám a vnímám a pořád je to vybalancovaný jako ten dialog nebo ten tanec. A tohle je zase úžasný praktický nástroj, kterým si to člověk může zažít do těla, do své bytosti, pochopit ten princip vnitřně a pak ho aplikovat na cokoliv i na nefyzicky. A to je přesně, když třeba dělá tenhle ten embodiment practice. A nebo třeba v bojových uměních máš, kde máte zavřené oči a vlastně děláte ty sticky hands, jo, kdy vlastně reagujete jeden na druhýho a na ten prostor dohromady. A jak ono se říká, jo, tak jo, když je to, jako, děláte to v bojových uměních, nebo seš jenom toto dělají tanečníci, na co to je. Ne, to jsou všechno nástroje, protože člověk si to zažije, takhle se to do něj vpije najednou, ten jeho systém, ten jeho embodied systém to jako zná. A pak to opravdu může pochopit ten vnitřní princip, zažije si ten, pochopí ho takhle celý, nejen Jasně. tohle. Pak si to vlastně jako může přeložit tady do toho konceptu a ten pak může aplikovat na cokoliv, na jakoukoliv situaci. To je přesně to, co popisuješ. Jo? Když je člověk, jsem přítomný, jsem zacentrovaný, jsem tak akorát. A se flexi? A jsem flexi. Nebo Jo. receptivní to můžeme nazvat. Receptivní. Proto surfování je pro mě pořád jako nejvrcholovější tady v tomto. Máš oceán, který prostě definuje vlny. Já vlny neovládám, ani nedefinuju, ani počasí. Ale já a moje prkno je to ono a můj dialog s ním a tu formu, jak já si jedu vlnu. Já potřebuji jít pevnej, můj dobrý, jak říkáš, to těžiště, to centrum. Moje prkno potřebuje být taky jako dobrý, ale pak musím být prostě flexi a reagovat na tu vlnu, jak ona se chová, co se tam děje. A je to delikátní disciplína, ale o tom to je. Přijde mi, že jsme si přišli pro ten zážitek toho pravého dobrodružství, nejenom proto, že nás vlna někam vláčí, anebo že my budeme definovat a ovládat vlnu, ale proto, kde se to potkává, ten sweet spot, ten magic, který se děje uprostřed. To je pěkný, to je ono. Sweet spot, kde se děje ten magic, to se mi líbí. To tady vypíchnu ještě. A vlastně to, co jsme teď popsali, a to, co jsi popsal třeba s tím prkne, ten sweet magic, ten sweet spot, kde se děje ten magic, no tak vlastně tady se zase napojeme zpátky s tím sovereignem, s tím vládcem, že to je, o čem to je. Jako ty vlny nekontroluješ, neovládáš, ale vládneš sám sobě, svýmu vlastnímu království, svý vlastní Ano. land. Takže zase jsme to krásně jsme si došli toho kruhu. A dá se tam tančit? Viděla jsi někdy ty havajanky, jak oni tančí na těch longboardech? Ne, neviděla, ale asi to musí být úžasný, asi si to budu muset Ale najít. prostě dej longboard surfing woman a podívej se na to, protože to jsou fakt jako longboardy, oni jsou hodně dlouhý, protože prkna jsou hodně to. A ona normálně fakt jako tančí potom prkně třeba dopředu a dozadu a pořád jede na té vlně. A v tom je jako uchvatný, že ty ženy jsou suverénní a jsou uvolněný, jak kdyby vlastně nic, ale jsou pořád v tom těžišti, čtou tu vlnu, cítí to tam, ale můžou doopravdy tam tančit, že to není metaforický, ale oni prostě tančí na tom prkně, když surfují. A teď jsme to popsali ještě somatickým jazykem. A Už je ty jako super. sleduješ? Samozřejmě, že zatím je ty roky nějaké práce, umu, ladění, že vybalancovali všechny ty komponenty, že respektují a čtou oceán, ví, jak se tam lámou ty vlny na tom pobřeží, ale zároveň prostě si fakt důvěřují, protože si nemůžou nedůvěřovat. Tam jsou ty věci, které prostě člověk neobkecá na tom prkně, No, jo. to ne. A to jsou ty disciplíny, jak se zvířatama, že ho neobkecáš, jestli máš vnitřní autoritu nebo ne. Buď mu prostě to dáš pocítit a ono to reaguje, cítí tu tvoji autoritu, že jsi alfa,
anebo si dělá jako co chce, jo, a tam to mě vždycky přijde dobrý trénink na zvířatech, nebo občas vlastně na dětech, který tě víc jako cítí, že oni nereagují na nějaký virtuální abstraktní příkaz, ale cítí toho člověka, jak si je jistý sám sebou, jaké jasnosti toho, co dělá a proč to dělá. Protože hodně lidí si není jistý sám sebou, věci tlačí z hlavy, a pak se hrozně diví, že ty děti nereagují, nebo ty zvířata, a jsou jenom jako, Jo, a přijde mi to úplně jako splasklej balónek a tak je občas zajímavý s lidma sdílet vlastně tu dravou autoritu v tom podbřišku a zdravou jasnost toho, co chce a proč to chce a to, že to dítě to instinktivně, energeticky nebo zvíře cítí, tím pádem na to může reagovat až milimetrově přesně. Ale samozřejmě rodičovská mysl to může svést i na to dítě, že je neukázněný, že? Nebo něco, nějakou jinou výmluvu. To bude ono. Snaží je ukázat prstem, že? Byť by prst měl vždycky ukazovat takhle, tady v těchto tématech. A to je velký dar, no, té autority, ale která je právě spíš přirozená jasnost, taková ryzost, posazenost do sebe a z toho vlastně místa, když komunikuju, tak mě to, jako pro mě to úplně vlastně zase blažený. Pro mě tak krásný, jak zvířata prostě na mě reagují. A oni se o to víc cítí mimochodem bezpečně a o to víc je tam lásky. Že když ten pes cítí, že já jsem alfa, a to znamená, že mám integrovanou i tu temnou složku, že já tam mám i toho zabijáka. Že tam mám, ale ten zabiják slouží k adekvátní reakci. Jo, když třeba jeden bojový pes ohrožoval moji fenu, tak jsem ho fakt jako hodně srovnal, vůbec jsem se s tím nesral a ten pes to cítil, že by překročil tu linii, že já ukončím jeho život. Že je tam ta možnost, ale já jsem reagoval adekvátně. A v tom je ten fór, pak samozřejmě ten pes mě, že jo, jako si lehl na záda, ukázal mi bříško, že by No, chtěl, řekl, že jo, ty jsi alfa. Ale to já ono, jsem ono alfa. to není emoční, nejde to z toho zranění, z toho emočního zranění, někde z toho ega, ale jde to opravdu Ano, z té ryzosti, z kompenzuji. toho centra. Jo. Ale je to přesně z té autority. A to je ten rozdíl mezi zase tím fighter a warrior. Přesně tak. Že warrior vždycky bude reagovat adekvátně, akorátně, přesně, instrumentálně v rámci nějaké lásky, smyslu, moudrosti, potřeby té situace. Zodpovědnosti, self-responsibility, Ano. Ale fighter self-sovereignty. rudo před očima, bulldog jede. Což ale tak je to stage. Doufejme, No ne u jasně. všech, ale je No. to vždycky stage. Je vlastně u všech je to Já jsem si stage. říkal jako stage, jestli to není ten jakože stage, kde se bojuje, víš, jako Jo, to taky bázeň, vlastně. ale jakože ten bojový ring, víš, jako stage, Jo. podívaný. Je stage, fighter stage je stage, takže etapa stage. Ano, Je to tak, to moje. byla moje asociace jenom. Jo, hezky, tak už jste právě proto, já se s tebou tak ráda povídám, protože jako tam tak vystupují ty různé úhly a ty různé asociace a to je úžasně obohacující. Hele, utekla nám hodina a půl. Je ještě něco, co teď tady si chce být řečeno tady v tomto prostoru a v tomto načasování a v tomto nahrávání? Já myslím, že tak hezky naplněno, jenom jestli můžu, tak já bych lidi pozval do svého prostoru, jestli je to v souladu. Je to v souladu? Protože vlastně jak už jsem teďka nově zabydlen a cítím, že se tak už se nadechuju, to místo je velmi vyživující, tak mám velkou touhu využít ještě ten konec toho roku draka s někým a pro někoho. Takže kdo by měl zájem o moje takové průvodcovství intenzivní, buď na měsíc nebo na 3 měsíce, a chtěl by ještě využít tady tuhle fantastickou vlnku, nebo by to tak vnímal, nebo je v nějaké přerodové intenzivní fázi a rád by nějakého průvodce, což je moje oblíbená oblast, asistovat lidem v přerodu z housenky do motýla. Tak moje tréninky, master tuning a self mastery way jsou teďka otevřeny nový kapacity. Nebo samozřejmě i pro někoho, mám ještě pár volných míst na nějaký pravidelný terapie. Hlavně teda pro terapeuty a lidi, kteří pracují s lidmi, ale nemusí to tak být, ale většina těch mých klientů jsou teďka takový, což je velká zábava s nimi. Takže kdyby měl někdo takový volání, tak je obrovsky vítán, protože jsem natěšený a ready ještě se pustit do nějaké spolupráce.
No, tak to je tak asi za mě taky pozvání. A já to definitivně sekunduju, protože Martin nesmírně vás obohatí. Jako tam ta transformace se nemůže nestát. Jo. Je tak, no. Je tak, je tak. Takže A kdyby možná ještě někdo chtěl nějaký vlastně nástroje, víc je takovej samostatnej a sedělo mu můj přístup, který tady nějak byl vyobrazený, tak vlastně prodávám buď vedený meditace, které jsou vlastně spíš praxe a techniky, které jsem vyzkoušel za 17 let, anebo sound healingy, různý vlastně meditační zvukový ponory s různýma záměrama, třeba nevím, očista rodu, léčení srdce, nevím, návrat takové třeba nějaký kusů duše nebo pozitivní energie, cokoliv, tak můžete se podívat na můj web martinkuba.cz, mám tam dva meditační balíčky a mám vlastně pořád ještě dokonce slevu, protože jsem ji dal na ten rok toho draka, tak ta sleva je 33%, což si myslím, že je takový přívětivý na kód 2024, jako je ještě letošní letopočet. Takže kdyby někoho chtěl jako ochutnat anebo zažít moji práci takhle samostatně, tak jsou tam taky taková ještě možnost, tak klidně můžete mrknout. ochutnávky. Takže kontakty na Martina, kdybyste ho chtěli skontaktovat, chtěli se podívat, co všechno nabízí, tak budou pod videem a za videem. Takže si ho najděte, oslovte ho a běžte do spolupráce s ním. No a já si, víš to? Já to normálně nedělám, ale tady si to budu taky udělám. A pokud si chcete vyzkoušet cestu od bojovníka ke králi nebo od bojovnice k vládkyni. Tady retreatu v naší magické zemi u Bílého koně v Oxfordském hrabství, na starobylé Ridgeway a v krajině Tolkienově, Pratchettově a kamenných kruhů. Tak letos už nemáme volno, letos už je to celé naplněné, ale v příštím roce, v roce hada, dřevěného hada, budeme mít ještě pár míst, tak můžete skontaktovat a Blessed be, vydejte se mojí milovanou sestrou, jako vřelé doporučení. Hned bych jel sám. A já bych hned jela za tebou, hele, na 3 měsíce. Někdy udělat nějakou výměnu práce. Uděláme výměnu, je to jasný, moc se těším, to bude úžasný. Vysočina a Vysočina, anglická Vysočina, českomoravská Vysočina. Děkuji, bratře. Těším se a přeju, ať jsme všichni na té bliss stage, Martinově. Co se mi tak líbí. Vítání. Přijďte se mnou na můj bliss stage a Ano, budete přesně. brát. Na vlně toho, jak jste říkal, sweet spot, kde se děje to Magic. magično. Ano. Magic, ano. A mějte se všichni krásně a budeme se těšit zase všichni dohromady. Naschledanou. Tak jo, ahoj. Ahoj, děkuju.